Zkrátky mysli, co je to response bias? Response bias neboli zkreslení odpovědi je jev, kdy lidé upravují své odpovědi na otázky tak, aby byly v souladu s tím, co si myslí, že od nich očekáváte. Nebo s tím, co považují za společensky přijatelné. Místo toho, aby odpovídali upřímně, jsou jejich odpovědi ovlivněny vnějšími faktory, jako je formulace otázky, kontext rozhovoru nebo touha zapůsobit na tazatele. Tento jev je běžný v průzkumech a dotaznících, kde se lidé mohou cítit pod tlakem poskytnout správné odpovědi. Zkrátky mysli, response bias, příklad. Představme si, že probíhá průzkum spokojenosti zaměstnanců ve firmě. Anonymita průzkumu však není zcela zajištěna a zaměstnanci věří, že jejich odpovědi mohou být zpětně dohledány. Pokud dostanou otázku, jak jste spokojeni s vedením firmy, mohou mít tendenci odpovědět pozitivně, i když ve skutečnosti cítí nespokojenost. Tento příklad ilustruje, jak se může response bias projevit v situacích, kde lidé cítí, že jejich upřímné odpovědi by mohly mít negativní důsledky. Zkrátky mysli, response bias jak vzniká. Response bias vzniká především v situacích, kde jsou respondenti ovlivněni svým prostředím, očekáváním tazatele nebo obavou z hodnocení. Může být také výsledkem špatně formulovaných otázek, které vedou k určitému typu odpovědi. Tento jev se často projevuje v situacích, kde jsou lidé dotazováni na citlivá témata, jejíž upřímná odpověď by mohla být považována za kontroverzní nebo nevhodnou. Výsledkem je zkreslený obraz reality, který nemusí odpovídat skutečným postojům a názorům respondentů. Zkrátky mysli, response bias, na to si dát pozor. Je důležité být opatrný při interpretaci výsledků průzkumů a dotazníků, protože response bias může vést k zavádějícím závěrům. Pozornost je třeba věnovat formulaci otázek, aby nebyly příliš sugestivní nebo nevedly respondenty k určitým odpovědím. Zajištění anonymity a vytvoření bezpečného prostředí pro respondenty může pomoci snížit tento druh zkreslení. Dále je vhodné zvážit použití otevřených otázek, které poskytují prostor pro různé typy odpovědí a tím minimalizují tlak na konformitu. Zkrátky mysli, response bias, jak jej můžeme využít. I když je response bias obecně považován za negativní jev, lze ho za určitých okolností využít k získání konkrétních informací. Například v marketingu může být využit k testování toho, jak spotřebitelé reagují na různé formy komunikace nebo reklamy. Pokud víme, že lidé mají tendenci odpovídat tak, jak se od nich očekává, můžeme tento sklon využít k testování různých verzí zpráv a zjistit, která verze nejlépe rezonuje s cílovou skupinou. Klíčem je vědomé a strategické využití tohoto jevu v kontextu, kde může přinést cenné poznatky.